tady Moris, kde k čertu si? Dostav se ihned sem dolů, musíme vyhrát válku, vzpomínáš? Dámy a pánové, já jsem si vzpomněl, že musím vyhrát válku, proto vás vítám u dalšího videa z této úžasné a snad velmi zábavné hry Quake 4. Mě tady osobně baví a doufám, že vás baví přinejmenším stejně jako mě. Minule jsme skončili tamhle nahoře u toho výtahu, teďko samozřejmě jsme tady v dalším levelu, já vás nechci zdržovat žádnými loadscreeny a všemi takovými to zbytečnostmi. No a teďko pokračujeme dál. Tak... Ty tady něco říkáš, mě to je úplně v celku jedno, protože samozřejmě tady ten příběh zrovna není nic extra důležitého. Vezmeme si patrony, jo, máme moji oblíbenou brokovnici, ty mě dodej brnčo, jestli můžeš, prosím, dodej mi brnčo, já něco tady říkáš, já vím, ale dodej mi prosím to brnčo. Děkuji. A já pokračuji a nebudu tě tady rušit, protože jsem slyšel, že něco nemůžeš pracovat nebo něco takového. Ok, žádné novinky, mám pokračovat. To já dělám. Jinak tady vidíte, že tady pokud si pamatujete, tak tady jsme procházeli, minule jsme to tady vyčistili od strogů, vypadá to tady i tak, že to zabrali prostě lidé a zkoumají si tady svoje, dělají si tady svoje. Je to snad dobře zabezpečené, že sem jen tak strogové nevtrhnou, teda doufám. No. Takže mám spojení se sekundárním protokolem. Jo, spousty nezajímavých lidí tady je. Čau, ty by si mohl být zajímavý, co? Říkáš něco? Ok, vrátíme se k jednotce Rino, tak pojdeme, najdeme jednotku Rino. Jinak pokud si nepamatujete třeba z prvního nebo i z druhého dílu, tak já jsem člen jednotky Rino. To znamená, že to je moje jednotka. Jsem Matthew Kane, pokud si dobře pamatuju, já myslím, že ano, doufám, že tady nebude konec. Je tady napsaný konec. Ale pokračujeme, žádný konec tady není. Jinak toto mi někdo řekl v komentářích, že to je tady napsané, řekněme, tím mimozemským písmem, tím strokským písmem. To mi připomíná Star Warsy, kde je to hodně podobně udělané, kde je tam takové to imperiální písmo a také se to ve většině případů dá rozluštit, co tam vlastně napsáno je. Copak mi to... mám tě rád, kámo. Jo, ještě by si mi ho mohl dát s baterkou, měl by jsem tě mnohem víc rád. Obsaď letadlové obrané dělo, dobře, tak jo, ale mám granátomet, to jsem... Ne, tak nestřílejte, když mám granátomet. To je potom úplně mar... Ale no tak, já vím, že pěkně se rozprskli, jako musíte uznat, ale tak... Já nechci jenom rozprskávat mrtvoly, já chci rozprskávat živé strogy. V úvozovkách živé... Živé stroji... Strojogi... Strojok. To je slovo. Dostřelí to tam, nedostřelí to tam. Štvaš mě, nemám tě... O. Dostřelilo to tam. Jo, to bylo krásné. Tak jo, super. Co pak? Je to zavřené, zase to svým elektronickým pohledem otevřeš? Otvírej dveře, otvírej. Aha, takže já mám zjistit, jak je otevřít. No dobře, no. Tak jo, tak si já tady naberu. Vezmu si brokovnici a jdeme otevřít dveře. Dobře. A tudy jsem přišel, takže tudy nepůjdu. Tadadá, semka, ale tady jsme v minulém díle všude, nebo ne v minulém, předminulém možná, v minulém asi díle jsme tady byli, že jo, samozřejmě, tady jsme to už procházeli a vyčišťovali, zrovna myslím, že odsud jsme přišli, no a teďko se tam vracíme a, aha, a nemůžem tam, počkat, nemůžem, tam stejně nic není, co určitě, tam je, ach jo, tak počkat, já musím ty dveře otevřít, takže tudy jsem přišel, jistě, tady vůbec nic není. Tady také nic není. A odsud jsem přišel předtím. A tady žádné rozcestí nebylo, pokud si dobře pamatuji. Tady bylo prostě rovnou do díry. No jistě, rovnou do díry. Tak jo. Ok, takže se to musí někde tam. Někde tam se to musí vyčistit. Nebo teda ne vyčistit. Co to kecám, já už si pletu úkoly. Musím tady někde to otevřít. To by tam vys... Ok. Šlo by tady vyskákat, ale to jsem opravdu nečekal od téhle hry, to takovéhle skákání po nějakých pilířích dveří by jsem čekal spíše u série Half-Life, ale ne tady, tady je pěkná díra, tam potom půjdeme, to dělo. Ok, jo, nemůžu se ho vzít, ale já, pokud si dobře pamatuju, tak z něho stříjet nakonec budu, ne? Pokud si dobře pamatuju z mých dětštějších let, ne úplně dětských, dětštějších řekněme. Kuk, je tady někdo? Ne. Otevřeme dveře, ano, tak jo.
Protože je tady napsané, tady nejsou žádné písmenka, takže asi nic napsaného tam nebude. Je tam napsaný obrázek. Obrázky mám rád, ty se lehce čtou, žádnou většinou, k tomu se to ještě rýmuje, tak to je naprosto dokonalé. Co ty? Někdo tady bude kecat? Kecej! No to okej, ne, jo! Zase to otevře někdo? Otevřou to strogové, šikulci. Šikulci se ani neříká, Marťo. Šikulkové, to se říká. Jako ty, jako... Koňové. Jistě. Ano. Jej, tady jde to bouchne. Au. Dobryčec. A umřeš. Čau. Budem kamarádi, nebudem, co? Asi ne. Leda, pokud bys měl rád hodně broků ve svém těle. V uvozovkách. Těle. A to asi nemáš. Tady jsou otevřené dveře, ale to předpokládám, že... Našli tam, no, takže to předpokládám, že tyhle dveře sloužily jenom jako vstupní místo strogů. Jasně, jenom spamnovací zóny, řekněme. Jasně. Aby to vypadalo, že od někud opravdu přišli. Dobře, kolik mám? Asi se mu samopálek. Ten strogský jazyk zní trošku jako němčina. Stejně hnusný. Já nevím, pro ty, co máte rádi němčinu, se omlouvám, ale mi se to zdá hrozně ošklivý jazyk. Spíše nechutný úplně. Jak ses tam dostal? Jak jste se tam všichni dostali? Oho. Hele. Mě mohlo napadnout to přeskočit, co? Takové zábradlíčko, to by přeskočili i kdokoliv. Až tak, Marťo, až tak. Dobře. Super, pěkně na dálku je zabít. Super, bezvenem. To mi to jde, co? Vy jste tadyhle... Co to sakra, tady se to složilo? Wow. Ahoj. Ahoj, křeslíčko. Dobrá práce, chlap. Mise splněna. Jo, to je to dělo. Tady poručík Vos pro velitelství. Dělo je pod kontrolou mariňáků. Potvrzuju, poručíku. Hannibal srovnává orbitální dráhu a zahajuje sestup. Jak se máme dostat k přistávací zóně, když nám v cestě na povrch stojí zamčené dveře? Otázka, Kejne. Vyskoč k tělu a uvidíme, jestli ty dveře otevřeš. To je dobrý nápad. Máme vyskočit k tělu a uvidět, jestli ty dveře otevřu. Otevřením se myslí prostřelením, ale tak to je jedno, to jste myslím pochopili. Nemusím tyto rafinované vtípky snad odůvodňovat a vysvětlovat, předpokládám. Ale strogové, máme ty dveře, tak jo, střílej, au, ty vole. Wow, tak to bouchlo víc, než jsem si myslel a než jsem si pamatoval v mé paměti z dětštějších let. Co tamhle ty dveře? Bum, ale prdži jo, žádná díra tam nebude, ne, a tamhle ty, tam to ani neotočím, dobře, tak jo, tak asi odcházíme, to byla teda rychlá mini hříčka. No, jinak samozřejmě, jsme teďko, proč jsme to dělali, aby jsme se dostali, vy si tady povídejte, já jdu dál, já budu povídat hře, ano, tak jo, tak proč jsme tohle dělali, aby jsme se dostávali k přistávací zóně, kde přistane velká loď Hannibal. Čau, kámo. Velká loď Hannibal, kde samozřejmě chceme k ní jít. Interaktivní. Vůbec nevím, co to mělo být, ale to je jedno. Čau, co tam děláš? Jak se tam dostal? Jo, uvidíme se. Někdy. Nech to. Teď maminka neučila, že na ostatní lidi se nestřílí ty blesky. Když máš moc blesků, nestřílí na ostatní lidi. Učila mě maminka vždycky. Nebo spíše to bylo formulováno tak, až jednou budeš mít moc blesků, můj milý synku, nestřílej na ostatní lidi jen tak. Jenom když tě naštvou, tak je můžeš se škvařit občas. Jsem to otevřel. Počkej, to jsem se vrátil, ale jo, vlastně, jasně se chceme vrátit, protože, víte proč? Protože jsme tam prostřelili ty dveře a můžeme tam jít. Přesně tak, tohle tady nebylo předtím. Klidně si vraťte video, tato deska tady nebyla prostě, čau kámo. Jo, počkej. Super. Bude výbuch. Wow, tak to je dobrá rachejtlička. To je dobrá petarda. Nasypeš, tak jdeme, pokračujeme. Pěkně to tady teda rozstřelilo ty dveře. Krása. Jo, to jsou ty dveře vyražené. Hustý.
Jak ne? Jinak Hannibal prolétl mezosférou, nějaké tepelné štíty jsou funkční nebo na maximum, nebo já už si to nepátru, pardon. Nekecej, jako by říkal. Slyšeli jste to? Ne? Já vám to řeknu, že to tak určitě bylo. Otevřít. O, tohle nemám rád. Tohle Bejna. Ne. Ty uhni, ty trotle. Jseš nějaký známý? Ani ne. Plukovník Zákon. Já nevím, jestli PVT je plukovník. Já nevím. To je jako Omaha Beach úplně. No skoro, teda jako, krom toho, že tady není žádná pláž, ani tady není moře, což pláž bývá u moře většinou, no a nejsou tady žádný Němci, ty jsi debil, ty. A jako, ani tady není žádný Němci, když ty Strogové se dají brát jako Němci, že ano, o tom jsme se už bavili. Hopla, hopla, protančím to tady krásně. Čau kámo, jsi v pohodě? Neodpovídá, ale hejbe se, tak je v pohodě. Nechte mě! A hej, ono mi to fakt docela ubralo. Wow, to byl asi Hannibal, co? Ty brďo. Krása, krása. Nemáte nějaké lékárničky? Mně by se to hodilo. O, další. Mně by se to docela hodilo. Tak jo, jdeme asi k Hannibalovi, co? Předpokládám, žádné úkoly mi se, tak jo. Asi k Hannibalu ne... Já nastoupím do těch zelených, jo, nastoupím do těch zelených. Normálně by člověk třeba nastoupil do červených, ale ne, vidíte? Úkol, mám nastoupit do zelených, je to jasné. Naloď se na Hannibal, OK. Tak jo. Tak se k němu přiblížíme nenápadně, tyjo, to je velké. To je větší, než se zdálo. Mami? OK. Do prčic, co to sakra bylo? Hannibal přistál, no. Nečum na mě a vyleč mě. Sakra. No, já jsem tedy zpátky, teďko raději k Hannibalovi nepůjdu tak blízko, jak jsem šel předtím, no jen si tam zůstaň, to je tak, tady snad mě to už nezabije, že ano, ale teď se mě ani nedotkl, jestli mě zabiješ, to mě zabil ten prach, nebo co, nevím, ano, Hannibal přistál, hnedka budu vítat na palubě, tímto přivítáme se na palubě, tak jo, konec, bezvadné, takže... My se samozřejmě hnedka se přesuneme do další mise, která se odehrává na samotném Hannibalovi. Vidíte, že opravdu tam, kde jsme skončili na té plošině, tak tady začínáme a naloďujeme se opravdu tentokrát, naloďujeme se na samotného Hannibala. Vidíte, že tady se spousty věcí řeší, nějaké mechy, něco takového. Tamhle nějaký chlápek. Oni tady mluví o něčem, já je nebudu vyslýchat a zdržovat vás tím. Pustíš mě dál? Dekontaminace. No vidíš! Jej. To vypadá jako v Dumovi. To je úplně skopírovaný z Duma. Víte co, jak jste přistali na Marzu a šli jste do toho výzkumného střediska nebo kam, tak tam jste prošli dekontaminací. Nebo něčím takovým, akorát, že tam byly stupátka na nožičky, tady nejsou stupátka na nožičky, takže vlastně se omlouvám, není to vůbec kopírované z Duma. Hotovo. Je to hotovo? Je to hotovo. Pojď. Jdeme dál. Já vím, že jsem čistý. Já jsem vždycky čistý. Tak, ošetřovna. Čau. Kam mám jít? Někam. Hele, ošetřím na 3. Kuk. Teď to vypadá zajímavě. Že bychom se měli hlásit? Jestli to chci ještě projít. Ne, sem se nemáme hlásit, určitě sem ne. Desátníků, jsem teď trochu zaneprázdněn. Přesně, jak jsem předpovídal. Skutečně. Wow. Tady zkoumají ty Strogy? Ošetřovna? Jídelna? Nechci do jídelny, já chci do ošetřovny, já chci... Hle, tady pitvají Strogy, já tady chci... Já chci sem jít, já se chci podívat pořádně detailně na to, na tu pitvu. Instrukta je zbrojnice, tam mám jít nemocnice, ale nemocnice, tak ne, no dobře, už jsem si myslel. Pitevna, no tak to... To je moje, tam se budeme podívat. Ty brďo.
Kdyby ožil, no tak ne, asi co, to tady ne. Och jo. Instruktáž zbrojnice. Poručík Vos, hlaste se pro instrukce ve středisku 8. Že by jsem? Asi jo. Co to je? Ale HB607 má vnitřní kompenzátory a X-Men. Tak jo. Jo, pěkně, to byl ten display, že jo. Že není, jako by se mohl kliknout. Ne, tak to ne. Přístup odepřen. Aha. Tak nic. Tohle vypadá jako logo na začátku, když spouštíte hru, instruktáž Rino. Tam máme jít. Ubytovna Rino a zbrojnice. No, tak sem ještě nejdu. Jdem sem. OK, tak jo, zbytek už dorazil a briefing začne co nevidět prý. Tak jdeme na to. Zdá se, že Kane je zpátky. Přestaň s tím, Dele. Kane má pravdu. Jako vy, vojáku. Jednotko Rino, následující informace jsou vysoce tajné a s nikým za těmito zdmi o tom nebudete mluvit. Smrt Macrona nemohla přijít v lepší chvíli. Je důležité využít této výhody, což je důvodem naší další operace. Poručíku Vosi, prosím. Divize tajné služby zjistila, že Strogové využívají obrovský komunikační systém zvaný Nexus. S jeho pomocí posílají vůdci Strogů instrukce vojákům na bojišti. A ačkoliv je to jejich výhoda, je to také jejich achillova pata. V našem cíli známém jako hub jsou umístěny hlavní komunikační linky do Nexuse. Budeme doprovázet konvoj vezoucí elektromagnetickou bombu do spodního patra této budovy. Konvoj bude pokračovat k určené pozici a zničí. Výbuch zničil zařízení známé jako Tetranod a účinně odřízl síly Strogu od Nexuse a tudíž i jejich velení. Abychom úspěch pojistili, 3 jiné jednotky vezou další EMP nálože na stejné místo. Jejich konvoje mají kódová označení War, Famine a Pestilence. Což znamená, že my jsme dead. Yeah, jsme dead. Další otázky? Konvoj bude brzy vyslán. Jděte do zbrojnice a vyzbrojte se. Odchod! Vojín Mark Lorenz, okamžitě se hlaste na ošetřovně 3. Upřímně se mi velice líbí, jak je to do této hry zakomponováno břichomluvectví, protože to jsem v žádné jiné hře zatím neviděl. No, my máme jít jako do zbrojnice, vyzbrojit se a budeme, jak jste si samozřejmě určitě všimli, tak budeme doprovázet jistý konvoj z náloží zbrojnice. Počkej, co je ještě v ubytovně? Nic, tam se nedostaneme, takže zbrojnice. Hole, já ti to vezmu. Tak ne. Hele, vzal jsem mi to a tu. Tak jo, no, super. Čau. Rozšířený zásobník. Wow, to je super. To chci a tady se dá jít? Dá. Najdi se stup ke konvoji. Tudy? Tady někdo chrápe. Aha, to je spojené. A tudy řekl bych asi ne. Tady fakt někdo chrápe. Někdo těch. Tady ten? Jo, jasně, já jsem si říkal, odkud to jde. No nic, no. Takže máme najít cestu ke konvoji, tudy asi ne. Dok výtahových hangar volkr. Počkej, tady. No, je to jasné, tak to bylo jasné. Tenhle pán tady něco říkal. Tak jo, jdeme sem. Jo, takže tady dolem se konec této mise. My se samozřejmě podíváme, to je krásné spojení na další, protože to by bylo moc krátké a přiznejme si, tahle byla taková nudnější a něco tady nevystřelilo, takže jdeme na to. Specialista Herman Weiss, hlaste se okamžitě v hlavní kanceláři. To nebudu já, co? Asi, řekl bych. Tak a jdeme tedy doprovázet konvoj, ne konvoj, ale konvoj, a mám se hlásit s těm asi ne, ale tamhle jenom pustina, tak řekněme, že půjdeme sem, tamhle nějaký konvoj, to by asi ten jediný, co, no tenhle se nevypadá, no dobře,
Jo, tady je konvoj, jistě tady někde musí být. Ale tam jsou lidi. Jistě. Super, tak jo. Vyskočím tady někde na to. Doufám, že jo. Tak jo. Tak jo, máme rozjet tu hromadu s LLL. Tak jo, to vypadá jako poklidná jízda, poklidná mě se tamhle páni nesou krabice. Dneska mi to nějak rýmuje, co? Poklidná mise, krabice, no skoro řekněme, že se to rýmuje, no dobře, no. Víte co, mezi možností. O, dynamické stíny, krásné. Krásné, krásné. Počkat, to je nějaké opravdu zatím klidné, hodně klidné, až moc klidné. Až že bych dal přednost klidu většímu nebo i menšímu. O, že by klídek ukončil. Jeď! Jeď pořádně! Šlápni na to! Ty brďo. Tady prší kousky strokských letadel. Řekněme, to bylo všechno? Já jsem myslel, že se bude střílet. Já chci střílet, tak tohle, ale... Hej! To zní fakt jako němčina. Střílím, střílím, au, au. No jasně, tak já vám pomůžu, tak jo, tak jdem dál. Nebo ještě ne? Dobře. Ježišmarja. Kolik mám toho granátometu nábojů? Dost, jsem mohl vystřílet, co? Tak co, jedeme. Dobře, tak příště použiju za chvíli třeba. Řekl bych, že tohle nebude jediná přestřelka. Doufám, že to nebude jediná přestřelka. Což taky debil jsem. Protože pokud by to byla jediná přestřelka, tak by to moc zajímavé nebylo. Wow. Počkej, nechybí nám jeden... Nezničili nám jeden konvoj. Je, tanky. Hustý. Mozec. No nic, no. Tak jedeme dál. V klidu. Tím to ani moc nevadí, koukám. Zase stopka? Ne, už jsem si myslel, že tam budou nabíjat zase. Možná. Tady je to nějaké... Zatarasené, ale come on, slezu. Mám najít někoho. Tak jo. No, to je, ale to je on. Čau kámo, jsi to ty? Ne, to není on. To taky není on. Jsi to ty, nejseš. Tak nic, jsi to ty, taky ne. Tak si píš. To taky není on. To je on. Tak jo. Jdeme tam. O, super. Bezvadné, bezvadné, bezvadné. Konečně něco zajímavého. Doufám. Velká koncentrace strogů? No to už jsem rád. No tak, kde je ta velká koncentrace? Hej, koncentrace, kde jsi? Tink. Teda tím to dává. Ani nestínou vystřelit. Ani nestínou nic vůbec. Co, jaký píp? Jak se zaple automaticky baterka? To je krásné. Nicméně ten konvoj má jakési životy, protože vidíte, aha, oni se dobíjí, no tak to je v klidu. Tak to pak jo. To je super. Bucha tohle, to taky. Protože víte proč? Protože to bylo to samé. Jak nečekané, a zase se to rýmuje. Nic jo. Tak to jsem zklamán, ale. To jsem velice zklamán. Tady velitelství, jaká je vaše situace? Jsme v zelené a pokračujeme vpřed. Hala. Ach jo, tak jsem ani nestihl. Tak nic, no to se vám nepovedlo. To mi připadalo trochu jako Half-Life. Když tam byly ty. Víte co, ty kapsule s těmi headcraby. Počkej, to jsou miny. Že jo, jsou to miny. Znič miny. Jsem nechtěl zneškodnit střelbou.
Dobře. Chráníme ho, chráníme před těmito bejny. V pohodě. V pohodě. To je super, tak ještě ty tři. Klasika v celku. Jo, taky mlč. Kdyby to šlo rychleji, kdyby si mlčel, že jo? Ne? Nemyslíš? No tak cípni, cípni! Ne, teď už můžeš umřít, takže mi je to jedno. Umři klidně. Jedem, přejte ho. No tak. Come on. No, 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 no. Jedem. Super. Super. Jedeme dál. Zase headcrabové jistě zničíme. Taky zničíme. Kontrolní bod 1. Kolik je těch kontrolních bodů? OK, mimo dohled, to znamená zabít je jako? Nebo? Proč se mi vypla baterka? Nefunguje. Já chci baterku. Ty brďo. No, no, co se tady děje? Ou, tamhle to mám dopravit, ne, ten konvoj se. Dobře, vyčistí oblast od střílen. Co jsou střílny? Nevidím střílny. Tohle budou střílny. Jedna střílna, blíží se raketa. Další střílna, je její raketka. Ne, to byla další střílna asi. Další střílna. Raketa. Nechci raketu. Střílna v pytli. Všechno? Kam? Ty jedeš taky pěkně blbě, co? Co to sakra? Ještě někde je střílna? Že ji nevidím. To není. Tamhle je střílna. Jo, jo, žádná raketka, žádná raketka. A, no tak, come on. No, headcrabové, headcrabové. V pořádku. V pořádku? Já. Už je to čisté v celku. Myslím, tamhle něco? Jo, tady něco je, tady jsou headcrabové. Já vím, že to nejsou headcrabové, ale tak víte co. Vyčistí oblast, ochraní konvoj. Dobře, a co? Tak když jsem tady schovaný za krabičkama, tak asi udělám prd, co? Rozbít tohle nejde. Tak jo, tak jo. No to no. Rozbí. Come on. Tak, správně. Tak. Bezvadné. Další úkol, teď už jenom chránit. Nedivo se. Kvůli dalším úkolu? Tak jo, no ale tak hlavně se potřebují dostat dál. Řekněme. Krásná procházka tady vlastně, že jo? Tady už je to také hostinné. Zajedu tam? Tak asi ne. Jo, asi jo. Ty taky jsi řidič, co? Docela zajímavý. No nic, no. Dobrá práce. Tak jo, konečně po svých. To už mě nebavilo. Jo, jo. Nebude to konec třeba? Už je to přece jenom delší mise, ne? Jo, konec, dobře. Tak jo, tadyhle je konec. A já doufám, že se vám toto video líbilo. Koukli jsme se na tři mise. Ta jedna byla taková polomise, řekněme, proto na tři. No, pardon. No a já se budu těšit příště. A prozatím vám velice děkuji za sledování a loučím se s vámi. Ahoj.